Já vás všichni vítám u dalšího dílu Atlantisu 3. Začneme opět takovou rychlou rekapitulací toho, co se událo v minulém díle. Ten byl sice poměrně dlouhej, ale pro náš hlavní příběh nebyl zase až tak zásadní. Vlastně jsme se dostali do jakýsi egyptské zkoušky, do jakýsi uměle vytvořený iluze, když jsme se snažili projít touhletou bránou. A to se nám i podařilo. A díky tomu, že jsme splnili tu egyptskou zkoušku, tak jsme se dostali do tohoto sálu. Nejspíš tady kdysi dávno něco bylo. Jenomže vidíte to sami, ten podstavec je prázdnej. Co to má znamenat? Ach jo, tak my si poctivě vykrademe takovou krásnou tajuplnou hrobku, nebo co to je. Abychom se sem vůbec dostali, tak musíme přejít přes celou řadu jakýchsi zkoušek a nakonec vyhrajeme jeden velký prázdný sál. Jediný, co tady vidím, je tady ta freska nějakého maníka na stěně, no je to hezký, ale jaksi nic moc, no já nevím, tak asi půjdeme zpátky. To je teda výborný, ale aspoň, že už je možný procházet tam a zpátky bez nějakého zdržování se v Egyptě, to je taky dobrý. Oh, to znělo jako střelba. Sakra. Možná, že to v tom Egyptě nebylo tak špatný. Náš kámoš, naštěstí ještě živej. Dostali ho. Ty seš co zač? Asi mě nenecháte odejít, že jo, hoši, no a... no tak dobře, no, co ty si vlastně zač? Dobré ráno. Co to všechno sakra znamená? Jednoduše za to ty a tvůj krvežíznivý přítel s tím vyzvanec. Pořádná smůla. A kdo jsi ty? Jsem chlap se zbraní. A ty? Jsem archeoložka. Opravdu? A co děláš tady v Hogaru? To samé, co ty. Pokud všechno to vybavení v jeskyni patří tobě. Ano, patří. Sledovala jsi mě sem, mladá dáma? Co? Ovšem, že ne. Narazila jsem na nějaké dokumenty o skupině Egypťanů původem z Atlantidy a o sídle, které vybudovali v téhle oblasti, tisíce kilometrů na západ od Egypta. Zaujalo mě to, proto jsem šla po stopách. Atlantiděny, to je něco, o čem jsem nevěděl. Nic tam vevnitř není, v té jeskyni. Prosím? Prošla jsem dveřmi nebo bránou, nebo co to vlastně je. Je tam místnost, ale jestliže tam cokoliv bylo, už je to pryč. Ty jsi pronikla membránou? Ukaž mi to. Dovol mi ti pogratulovat. Můžu se zeptat, jak ses dostala přes tu membránu? Ach, jen jsem si pohrála s několika kusy tvého vybavení a... Sezame, otevři se. Jen štěstí. To mám štěstí. Jsem ti moc vděčný. Je mi potěšením. Myslím, že už radši půjdu. Je můj přítel stále venku? Vlastně bych mohl potřebovat ještě nějaké tvé štěstí. Jeden nikdy neví. To je špatné. Opravdu musím jít. Pokud se pokusíš odejít, budu mučit tvého Targiho. Moji muži jsou svým neohrabaným způsobem velmi účinní. Jen ztrácíš čas. Nic tam uvnitř nezbylo. Uvidíme. Sleduj tohle. A hele, to je ta lebka. Vykopal jí v Peru. Viděli jsme to v té úvodní animačce. Sakra, doufal jsem, že by vstup do lebky v téhle místnosti mohl vyřešit mé problémy, ale nevyřešil. Pane jo, to je opravdu zlé. Nepředstírej, že tě to zajímá. Tahle místnost, jak vidíš, byla postavena čistě k přechování a skrytí té lebky. No, nefungovalo to, protože se ti do toho povedlo strčit ruce. Pravda,
Před asi 12 lety byl někdo tak chytrý, že to našel a odstranil. Co je na tom tak zvláštního? Koukni se sama. Vezmi tu lebku a podívej se do jejich očních jamek. Takže jestli to chápu správně, tak tato místnost sloužila jako úschovna pro tu lebku. Takový zvláštní starověký trezor, jo? Aha. A mohl jsem projít jenom ten, kdo splnil tu egyptskou zkoušku. Jasně. Jenomže někomu se to asi podařilo už před náma. Povedlo se mu projít. Tu lebku odsaď vzal a skončila po mnoha letech někde v Peru. Tam jí vykopal tenhle ten holohlavej lebkoun. Chlap se zbraní, se jmenuje. To by mě zajímalo, jestli to má i napsaný i v občance. Asi ne. Dobrá, takže teďka lebka zase na svém původním místě. No to je strašně hezký, ale já jaksi... Nazdárek. Smrdíš kozlem, se kterým jsi spal včera v noci. Zítra budu smrdět tebou. Zavři tu svou oplzlou klapačku. Sakra, ale ten nám to nandal. No nic, no. Já bych třeba rád jako odešel. Nebuď směšná, nemáš na vybranou. Dělej to, co ti říkám, a Targi bude žít dál. Proč bych ti měla věřit? Jak rozkošně naivní. Nemáš na vybranou, drahá. Jo, tak to má asi bohužel pravdu. Zdá se, že naše hrdinka není zrovna zběhlá v boji. Ať už se zbraněma, nebo bez nich. A co máš ten bičík? Nebo co to je? Nějaká větev? Kdo přesně jsi? Momentálně pouhý exvoják. Nicméně velmi brzy budu muž, který odhalil tajemství lebky. Fakt jo? No nekecej, ale zatím se ti to moc nedaří, co? Jak těžce je Targi zraněn? Pár škrábanců. Pokud budeš spolupracovat, brzy se uzdraví. Jo, jenom aby. Odkud ta lebka vlastně původně pochází? Bohužel nemám ani ponětí. Je starší než veškeré dochované historické prameny, víš? A ještě fascinující detail. Žádná technologie, minulá či současná, není schopna ji vyrobit. No, někdo ji vyrobit musel. Jak se ti dostala do spárů? Sledoval jsem stopy, stejně jako ty. Artefakt, který lidská ruka nedokáže vyrobit. To je hustý. Jako na jednu stranu mě by to tajemství té lebky taky zajímalo, k čemu to vlastně slouží. Ale zase tady bojujeme o holej život a nejsem si jistý, jestli to tajemství za to stojí. Docela rád bych prostě se sebral a odešel. Proč všechno to násilí, ta soukromá armáda? Jasně, nic o té lebce nevíš, mladá dámo. Říká se, že obsahuje neuvěřitelnou moc. Takovou moc, pro kterou by většina lidí zabíjela. No, tak to je dobrý. To by mě zajímalo, jestli se to říká, až po tom, co se ta lebka dostala jemu do rukou. Dobrá, takže cože to chtěl, abychom se ty lebce, co to, podívali do očí, jo? No dobře, tak jdeme na to. Já vím, jako co si od toho slibuje. Wow. Co to je? Kde to jsme? Tady to je... Teda, jak divně se to tady hejbá. Tady jsou nějaký bublinky. Vypadá to jak nějaký bludiště, ale vůbec nevím, kam mám jít. Chybí mi tady taková ta animačka průchodu, která se objevovala často třeba ve druhém díle, vlastně i v tom prvním.
Ale takhle vlastně jenom kliknu na místo, najednou skok, jsem na další křižovatce a vůbec nevím, z jakého směru jsem tam přišel a tak dále. No, teďka chodím sem a tam. Se nedá orientovat. Teda mně se to vůbec nedaří. Nevím, kam máme dojít. Pořád chodím sem, k těm bublinkám, no tak jako to snad ne. Ale. Co to je? To vypadá jako delfín. Divný delfín teda. Hledej za chodbami. Začni tím, že projdeš prvními dveřmi po své levici a pak třetími po své pravici. Cože? První vlevo, třetí vpravo. A jakýma jako dveřma? Já to žádný nevidím. On není ten, který ponese tajemství. Je zvláštní zvíře. My se ani nemusíme zeptat a on už ví, co chceme slyšet. Přicházím zblízka i zdaleka, v čase i prostoru, zvnějšku i zvnitřku. Jsi nějaký mimosmyslový vnímání nebo tak něco, prostě nám čte myšlenky. Jeden z tvého rodu objeví tajemství té lebky. Ten, který bude připraven. Ten, který ponese sémě budoucnosti. Že bychom zrovna my dokázali to tajemství objevit. Jsi potřebný a jsi připraven. Jsi ten, který má odhalit ono tajemství. No já nevím, rozhodně bych do toho šel. A asi by nám to zkoumání toho tajemství šlo i líp bez těch ozbrojenců tam. Teď bych se chtěl třeba taky vrátit. Tady nějaká bublina, vypadá to jako ta místnost. Ale to je možný projít možná. Vítej zpět. Setkala se s delfínem? Pokaždé, když ho navštívím, mluví o tajemství ukrytém někde uvnitř lebky. Ale když jsem nechal lebku a vrátil se do reality, ani za nic jsem si nemohl vzpomenout, co ta hloupá ryba říkala. Což znamená, že nejsem schopen to tajemství odhalit. Těžké. Ano, to je. A proto jsem tak rád, že mi pomůžeš. Dokázala ses dostat přes membránu, což znamená, že jsi obdařena ohromným štěstím nebo neobyčejnou vynalezavostí. Každopádně bych byl rád, abys mi to tajemství odhalila. A jak ho mám asi odhalit? Nevíš, co to je a dokonce ani jestli vůbec existuje. No, to určitě existuje. Jaký by byl jinak význam té lebky? Mohl by to být plán nebo rovnice, klíč k nové technologii, způsob, jak cestovat nad světelnou rychlostí, přenos hmoty, telepatie, ať už je to cokoliv, mám v úmyslu to získat. A pokud tam nic není? Žádný plán? Je tam. Najdi jej pro mne a si volna. Stavím se později, abych se podíval, jak si postoupil. To se mi moc nelíbí. V podstatě jsme teďka jeho zajatci. Krucinál. Co takhle, kdybych chtěl? Ha, strážnej, a on číhá přímo hnedka za tím portálem. No tak, člověče, uhni. Platí tvůj šéf dobře? Budu to brát jako ne. Možná bychom ti taky mohli jako něco nabídnout, jo? Třeba, že bys se přidal na naši stranu, že bychom tě koupili. Ale asi nechceš, co? Pokud se pokusíte utéct, zabiju vás! Jo. Dobrá, tak já jsem si právě teďka útěk rozmyslel. A jdu zpátky. Jenom nevím, co tady budu dělat. Tady je ta podivná freska. To musí být, jestliže tahle místnost slouží jenom proto, aby uchovávala tu lebku.
Tak proč takovej zvláštní kousek výzdoby? Ta věc je živá. No? Co leží za touto chodbou? Bohužel nevím. Bohužel nevím? To není odpověď. Tože? Totiž... To je jako nějaká hadanka, ne? Co leží za touto chodbou? A bohužel nevím, je špatná odpověď, no to asi jo. Doufám, že teďka naše hrdinka bude jako důvtipnější. Tak polev. Co leží za touto chodbou? Co leží za touto chodbou? Velká místnost? O, velká místnost? To není odpověď. Krucina. Zajímalo by mě, jestli by to byla správná odpověď bez toho a. Ale asi taky ne. Co leží za touto chodbou? Jako jakou chodbou? Tady přece žádná chodba není. Ten sál je víceméně čtvercovej. Co leží za touto chodbou? Malá místnost? Malá místnost? To není odpověď. Teda čekal bych od naší hrdinky trošku jako inteligentnější odpovědi, jo? Co leží za touto chodbou? Jestli je tou chodbou myšlená ta jeskyní chodba, tak by správná odpověď měla být tahle místnost, ne? Jen tak mě to napadá, jo, ale nevím. Co leží za touto chodbou? Takhle se nikam nedostanu. Takhle se nikam nedostanu. To není odpověď. Ale za pokus to stálo, jo. Dobrá, takže musíme zjistit, co leží za touto chodbou. Asi by se to dalo zjistit jednoduše, kdybychom věděli, co je to tato chodba. Tak mě napadá, zkusíme tu lebku. No, teď tady zase budu půl hodiny hledat tu zatracenou rybu. Delfíne, kdybychom ho aspoň viděli takhle z dálky, ale on tam nikde není. No a zase mám pocit, že chodím sem a tam. Tady je. Hele, co leží za touto chodbou? Hledej za chodbami. Začni tím, že projdeš prvními dveřmi po své levici a pak třetími po své pravici. Tak pozor. Co když tou chodbou je myšlena tahle chodba? Aha. Budeme hledat za chodbama tak dále, jenom musím zjistit. Prvé jsem tady viděl bublinu, která vypadá jako místnost se dveřma, jenomže už zase chodím zpátky, no jasně, tady je delfín. Ale no tak, tady je to všechno takový stejný. Vy mě děláte srandu, já tady bloudím. A tady. Podívejte na to, je tu spousta bublinek. Co to je? To skoro vypadá jak nějaká nádražní hala. Je tu spousta dveří.
Tamhle na konci vidím nějaký hodiny. Tak kolik máme hodin, co? Hele, 3/4 na 1, jo? Ne, počkat, sorry, ty ručičky jsou takový dost podobný. Epak, něco málo po 9. Ten delfín říkal, první dveře po levici, to budou tyhle, co pak je paníma, hej, co to je, co tady, to je nějaký divný, a třetí vpravo, no tak počkat, to není možný. Z fyzikálního hlediska se ty chodby nemůžou takhle křížit. Jeho se nějaký čáry, nějaká magie. Ani trochu se mně to nelíbí, to vám teda řeknu, přátelé. Akorát by mě zajímalo, jestli ten čas. Vypadá to, že je ve všech chodbách úplně stejný. To je opravdu divný, že jo? No, tak to jsme si moc nepomohli, protože za touto chodbou není nic jiného než další úplně stejná chodba. S úplně stejnýma hodinama, úplně stejnýma dveřma a už se zase motám. Ach jo, ach jo, ach jo, delfíne, kde seš? Je to vůbec možný? Pomoc, já jsem ztracený. A to takže úplně. A už dokážu najít místnost se dveřma, no to je výborný. Ale jak se od téhletý místnosti dostat co nejrychleji k delfínovi? Tady je, výborně. Tak, tady je ta bublina, tady. Jenom doufám, že tentokrát už máme tu správnou odpověď. Za touto chodbou leží úplně stejná chodba. Co leží za touto chodbou? Další chodba. Další chodba. Tady je příběh, který ti budu vyprávět. Odehrává se nedlouho po smrti krále Šalamouna. Faraon Šošek zaútočil na Židy a obsadil Jeruzalém. Město vykoupilo svou svobodu všemi poklady chrámů a paláců. Mezi kořistí byla i neobvyklá křišťálová lebka. Někteří faraonovi muži, členové tajné skupiny, jejíž předchůdci pocházeli ze ztracené Atlantidy, lebku viděli a přestože byli sami neschopni odhalit její tajemství, zjistili, že obsahuje moc a dalekosáhlé znalosti. Egypt, už ne říše snílků, upadá. Tito muži se rozhodli lebku ukrást a skrýt ji na bezpečném místě. Daleko na pustém západě, kam nikdy nepřicházejí trancující armády. Ono tajné místo je zde. Jednoho dne, až bude moci nebo muset, lidstvo pozná tajemství té lebky. To byl krásný příběh, opravdu. Jenom doufám, že bude se šťastným koncem. Jako na jednu stranu je fajn, že o té lebce už víme první poslední, kromě dvou věcí. Kde se tady vzala a co vlastně ukrývá? Tamhle se něco objevilo. Vypadá to jak taková ta zvonkohra. Hele, s tím máš něco společného ty? Objevily se nějaké zvonky. Nevím, co to znamená.
Zazvoň na ně. No, to je teda rada nad zlato. Já nevím, ale to by nás asi napadlo taky, ne? No dobře, no, tak jdeme zazvonit na ty zvonky. Co to je? Nějaký zvláštní kámen, vypadá to jak nějaký tlačítka. Řekneš nám k tomu zase něco? Když jsem zazvonila na zvonky, objevila se nějaká věc. Ano. Mám ji nějak použít? Ano. Ten teda není moc ukecanej. Jako jo, je fajn, že obsahuje ten příběh. Když nám ho vyprávěl, tak se docela rozkecal. Ale jinak... ztráta času s ní vůbec mluvit. No, tak to seberem. Co to jenom je? Vypadá to jako nějaký ovladač. A tady to symbolizuje ten portál, tu místo, kde se nacházíme. Tady to jsou nějaký špičatý skály. Já bych skoro řekl, to jsou ty... Je to dost podobný těm skalám, který jsme viděli venku v Hogaru. To znamená, že by to nějak znamenalo tu hogarskou poušť. Tady je něco, co vypadá jako hrot oštěpu. A tady máme kopuly. Střecha možná nějakýho chrámu. Minaret, ne, mešity, možná, těžko říct. Ne. Tak zkusíme na něco kliknout. No, to je teda výborný začátek. Sakra, my jsme to rozflákali. No, to je teda, tak tohle. Sníh. Tamhle je něco, co vypadá jako mamut možná. To musí být doba ledová. Orient. Nějaký palác. Aha, aha. A tohle by teda byl Hogar. Tak si říkám, ten ovladač se možná netýká jenom různých míst, ale i různý, řekněme, doby. To by znamenalo, že každá ta doba se vztahuje k jinému člověku. Dávná minulost, době ledové, potom o několik tisíc let dopředu, Orient, a o několik dalších stovek let dopředu naše současnost. Proto se to asi rozflákalo, protože ta naše současnost, to jsme vlastně my. Aha, aha. A teď je teda na nás, abychom si vybrali jednu z těch dvou destinací a tam se vydali. No, asi teda začneme chronologicky od té nejstarší, to jest doba ledová s mamutem. I když vidím, že tam je zima, no asi tam teda nebude to prostředí úplně ideální, asi bych radši volil ten Orient, ale co, nějak to zvládnout musíme. Takže asi si nabalíme nějaký svetry, možná teplejče do termosky a uvidíme, co nás tam bude čekat. Ale to až příště. Myslím si, že za jeden díl to bohatě stačilo. Tím spíš, že jsme odhalili celou řadu informací o ty lepce i o těch žoldácích tady. No a příště uvidíme, co nás v jednom z těch dvou příběhů bude čekat. Je to vlastně trošku podobný jako Atlantis 2. Opět takovej velký hlavní příběh, který rámcuje několik, tentokrát jenom dva, ne tři, menší příběhy. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Zatím tedy ahoj!